Vítejte u nás na Střelnici v Hovoranech. Dnes si představíme samonabíjecí verzi kulometu UK-59. Samonabíjecí verze kulometu UK-59 je zbraň, která střílí puškové náboje 162x54R nabíjené pomocí nábojového pásu. A na našem trhu se posledních letech objevují samonabíjecí verze původně vojenských zbraní, ať už samopalů nebo útočných pušek. Ovšem, a zatím na našem trhu chyběla zbraň, která by byla přestavbou kulometu, to znamená zbraně střílející z pásu. A právě UK-59 je historicky první zbraň na našem civilním trhu, která je samonabíjecí a střílí pomocí nábojového pásu. V 50. letech minulého století, to znamená v poválečném období, naše armáda samozřejmě vytvářela nové zbraně a zaváděla je do výzbroje. A původně jsme měli po válce ve výzbroji kulomet vzor 52, později 52/57, který byl původně na ráži, na střední balistickou ráži 62x39, což se ukázalo jako nedostatečné a proto se hledala nová cesta a vyvíjel se kulomet na skutečně puškovou ráži a vybrala se pochopitelně ráže sovětská dle Varšavské smlouvy, a to 762x54R. Krycím názvem vývojového úkolu tohoto kulometu bylo Rachot. Kulomet byl zkonstruován v roce 1959, nebo ukončen jeho vývoj, a od roku 1960 do roku 1975 se vyráběl a vyrobil se v počtu zhruba 37 000 kusů. Hlavním konstruktorem této zbraně byl inženýr Foral. Zbraň se vyráběla převážně ve zbrojovce Vsetín. Kulomet byl zařazen do výzbroje naší armády v roce 61 a je používán bohužel doposud. Zbraň byla později překonstruována na ráži 308 Winchester, neboli 762x51 NATO, a byla označena jako UK-68 a byla vyvážena především na export rozvojovým zemím. Bohužel tato verze v ráži 308 Winchester a do výzbroje naší armády nebyla nikdy zavedena. Název UK, neboli univerzální kulomet, vychází z koncepce toho, že zbraň se dá použít ve třech verzích. A toto je verze UK-59L, to L znamená jako kdyby lehká verze, pěchotní, která má kratší hlaveň, lehčí, je používána s dvojnožkou, pažbou a pistolovou rukojetí. Existuje verze T, která je vybavena trojnožkou nebo podstavcem, lafetou, chcete-li, těžší hlavní, a je to jako bráno jako těžký kulomet. A potom existuje ještě verze T, a to je tanková verze, která nemá pažbu a místo spouště má elektrospouštědlo, kdy je kulomet ovládán spouští v tanku. Smutným faktem je to, že již od 80. let se hledá adekvátní náhrada tohoto kulometu do výzbroje naší armády. Bohužel nebyla žádná zavedena, až v poslední době se používá jako náhrada kulomet FN Minimi. Bohužel český zbrojní průmysl od tohoto kulometu a nevyprodukoval žádný modernější. Základní princip funkce zbraně. Zbraň střílí z otevřeného, tedy zadního závěru. Nabíjena je pomocí nábojového pásu, který se buď zakládá do této nábojové schránky, která je bohužel na 50 ran. To je apropo nejvíce vytýkaná věc té zbraní právě u armády, že ta schránka má malou kapacitu a ještě nevhodně zvolen směr té schránky. Lepší by bylo z druhé strany. Po spuštění, po stisku spouště, je závěr vržen silou vratné pružiny směrem kupředu, po cestě nabere nebo vytáhne z nábojového pásu náboj, který zavede do nábojové komory, závěr uzamče pomocí závory a nosič závorníku narazí na volně plovoucí zápalník, který inicializuje zápalku a odpálí náboj. Po výstřelu, kdy střela mine plynový kanál, který je situován v této části, se dostane tlak plynu do plynového válce, to je tohle, a působí na plynový píst, který žene sestavu závěru zpět do zadní polohy. Dojde k vyhození náboje. Náboj je vyhazován těmito dvířky směrem dolů. A u této samonabíjecí verze je závěr zachycen opět v zadní poloze. Je nutné povolit spoušť a znovu stisknout. V originální verzi automatické, pokud držím spoušť, zbraň neustále střílí, pokud má samozřejmě náboje.
Ovládací prvky zbraně jsou samozřejmě spoušť. A je zde poněkud netradičně řešeno natahování zbraně, které se provádí stiskem této západky směrem dolů, palcem. Je nutné stisknout spoušť, což je velmi kontroverzní. A s celým spoušťadlem se pojede dopředu, povolí se spoušť i tato páka a závěr se tím zachytí o to spoušťadlo a natáhne se do zadní polohy. Nyní je možné stisknout spoušť a zbraň střílí. A co se týče pojistky, ta je manuální, poměrně dobře situovaná, a to v této části, takhle je zbraň zajištěna, odjištěna. A nabíjení zbraně. Jak jsem již řekl, zbraň střílí buď to z volně visícího pásu, anebo z pásu umístěného v malé schránce, ta má kapacitu 50 rán, je zavěšena na zbrani, anebo z volně visícího pásu, kde jsou náboje uloženy ve velké nábojové schránce, která má kapacitu 250 nábojů. Pás se zakládá po otevření tohoto víka, tento hmatník se dá do přední polohy, víko se otevře, pás se založí, víko se zavře, potáhne se náboj, natáhne se zbraň a je možné střílet. A toto víko nám zároveň slouží pro demontáž hlavně, kdy v otevřené poloze je víko možné vyklopit zhruba o 45 stupňů na pravou stranu a v tuto chvíli je možné odejmout zbraně jednoduše hlaveň. A bohužel nešťastně je to řešené kvůli tomu, že dvojnožka je situovaná na konci hlavně, a to znamená, pokud z této zbraně střílím a chci vyměnit rychle hlaveň, tak mi ten kulomet jako trošku spadne. Jo? A musím ho držet v ruce a druhý člověk v podstatě musí vyměnit tu hlaveň. Co se týče mířidel, zbraň má sklopné hledí, které je rámkového typu, je jak výškově, tak stranově stavitelné. A mužka je také stranově i výškově stavitelná, a to z toho důvodu, že aby si bylo možné k té jedné zbrani nastřelit více hlavní, abych jenom měnil hlavně a měl vždycky stejný nástřel. Proto se to základně zreguluje na té mužce a zbytek už si dělám jenom výšku na hledí, tak aby mi to sedělo a fungovalo mi jako kdyby balistika toho hledí. Po vyklopení toho hledí se nám obnaží na rámu rybinová drážka, do které se upevňuje držák s optickým zaměřovačem, který jsem bohužel zapomněl doma, takže vám ho neukážeme. Tady tyhle dvě ouška na rámu a v podstatě tyhle dvě západky slouží pro umístění do lafety, kdy se zbraň těma dvěma drážkama nasune do přední části té lafety a tady zapadne taková konzole s kolíkem, kdy je držená opravdu za ten rám v té lafetě. Bohužel lafetu jsme taky nechali doma. Co se týče tohohle poměrně kontroverzního mrdla, tak má několik funkcí nebo poloh. Lze jej aretovat především v této poloze pro střelbu v ponosu a pro výměnu té hlavně. To je jako kdyby nejpevnější pozice. Po odjištění té západky je možné tu rukojeť přetočit i takto dozadu, anebo takhle nahoru pro ponos té zbraně jako takové, pro transport. Bohužel v těch ostatních polohách není aretována, takže se přetáčí. Pouze tato poloha je jako kdyby pevná. Zbraň má i plynový regulátor, který je dvoupolohový. A je situován v této poloze na začátku plynového pístu, nebo plynového válce. A je naznačen tak, že tedy malá tečka a velká tečka, kam je přetočený, tak je malý nebo velký odběr. A u té těžké hlavně je ten plynový odběr, nebo ten regulátor označen písmenem T, tady je písmeno L jako lehká hlaveň, a kdy jsou tam různé odběry plynů pro ty různě dlouhé a těžké hlavně. Při změně odběru toho plynu se jednak řeší spolehlivost té zbraně, to znamená u extrémně znečištěné zbraně nebo v obtížnějších podmínkách je vhodné zvolit větší odběr plynu pro lepší spolehlivost a částečně to také mění kadenci úplně automatické zbraně. Dvojnožka je sklopná, dozadu a v této přední poloze se odejímá ze zbraně, je i výškově stavitelná, bohužel ten rozsah je velmi malý, není to žádný zázrak,
Nicméně pro zbraň tohoto typu a své doby ta dvojnožka nebyla až tak špatná. Ústí hlavně je opatřeno závitem, na kterým je našroubován tento trichtýřek, který slouží jako tlumič plamene. Existuje i novější verze, která je jako kdyby štěrbinový tlumič plamene, nazvaná jako BVP. Pažba je v zadní části vybavena touto sklopnou oporou, která slouží pro to, aby střelec si to mohl pohodlně založit do ramene a zbraň mu jako kdyby nepadala. Rozborka zbraně. Nejprve si otevřeme toto víko, zbraň natáhneme. Bohužel musíme stisknout spoušť. Natáhneme ji do zadní polohy. Nyní vidíme do nábojové komory, zkontrolujeme, zda je prázdná. Spustíme závěr do přední polohy, jako rána jistoty, a můžeme zahájit rozborku. Nejprve ze zbraně můžeme odejmout hlaveň, a to velmi snadno, tím, že pootočíme toto víko, tím odjistíme hlavňovou matici a hlaveň odejmeme se zbraně pryč. Nyní odejmeme pažbu vysunutím tohoto kolíku a jeho vytažením. A vysuneme se zbraně pažbu. A musíme ji odpojit od spouštědla stiskem této páky. V pažbě nám zůstává vrtná spruha závěru. A toto je doraz závěru odpružený. A nyní můžeme vysunout samotný závěr. A to tak, že si otevřeme toto víko a můžeme po stisku spouště vysunout z rámu samotný závěrový mechanismus. U této samonabíjecí verze bohužel nemůžeme odejmout samotné spouštědlo, takže to nám zůstává v rámu. Na rámu nám ještě zůstává podávací ústrojí a toto víko, které lze poměrně snadno také odejmout. Stiskem této západky se celá ta hlavňová matice, včetně toho víka, odejme zcela pryč z rámu. Stiskem této západky můžeme ještě odejmout podávací stolík, v kterém nám zůstávají dvě odpružené západky, které nám zachytávají nábojový pás. A z této strany se nám obnaží podávací ústrojí, kde je zde tato kladka, kterou ovládá boční drážka nosiče závorníku a posouvá nábojový pás, a druhá odpružená západka. Pro běžné čištění a demontáž není třeba tyto součástky se zbraně vyjímat. Závěrový mechanismus je kompletně vychromovaný, což je velmi dobré pro snadné čištění. V přední části je krátký plynový píst. Snadno lze odejmout závorník se závorou od nosiče závorníku. Zůstává nám sestava závorníku a s uzamykací závorou. Závoru lze násilím mechanicky vyloupnout, ale je to udělané tak, aby právě byla umístěna nestratně. Původně tato zbraň byla vybavena jiným uzamčením závěru pomocí tzv. Foralovy závory, která se ovšem ukázala jako nepříliš spolehlivá, a proto inženýr Čermák, konstruktér známého vzoru SA-58, v podstatě dal Foralovi k dispozici svoje konstrukční řešení z vzoru 58, a tudíž je tento kulomet vybaven prakticky shodným s závorníkem a závorou jako vzor 58. Co se týče uzamykání závěru, tak to probíhá tak, že jako kdyby je v této pozici je závěr odemčen, závěr běží dopředu, závorník se zastaví jako kdyby ohlaveň, nosič závorníku pokračuje a tím je zvednuta tato závora, která zapadne do vybrání v rámu a tím uzamče závěr. V té nejpřednější poloze narazí právě tato zadní část nosiče závorníku na zápalník a tím dojde k odpálení náboje. Zbraň tím pádem nemá jako kdyby vlastní spoušťový mechanismus,
že by zde bylo nějaké kladívko nebo nějaký úderník, ale odpalování je řešeno klasicky u kulometů právě tak, že zápalník je odpalován tím, že nosič závorníků dobíhá do přední polohy a naráží na zápalník. To znamená, spoušťový mechanismus jako takový v tom spouštědle má jedinou funkci, a to, že zachytává ten nosič závorníků v té zadní poloze. Opětovná sborka zbraně. Do rámu vložíme sestavu závěru až do přední polohy. Zde stiskneme spouští západku, tak aby nám závěr zůstal právě v přední poloze. Takto. Můžeme vrátit podávací stolík. Jednodušeji nasuneme na rám. Nejprve z pravé strany a jako kdyby takhle překlopíme na levou, až nám zapadne tato západka. V zadní části přiložíme pažbu na doraz a zatlačíme spojovací čep. Poté vložíme hlaveň do rámu a hlavně u matici uzamčeme po otočením tohoto víka. Uzavřeme víko. Nyní je zbraň složená a připravená ke střelbě. Ještě jsme opomenuli jednu věc při rozborce, a to je výjmutí plynového regulátoru, který se provádí tak, že ten plynový regulátor se pomocí klíče, který jsme taky zapomněli doma, přetočí do prostřední polohy, takže svisle dolů, a ten plynový regulátor se z druhé strany vyklepne a ven. To je v podstatě jediná rozborka, a ten plynový regulátor je třeba také čistit, stejně jako plynový válec, tam velké množství karbonu. A tato zbraň má jeden unikát, a to je právě ten nábojový pás, kdy všechny kulomety, které střílí a tento náboj, to znamená náboj s okrajem, fungují tak, že ten náboj vytahují dozadu z pásu a nabíjí do nábojové komory. Inženýr Foral tu zbraň chtěl jako kdyby zjednodušit, aby to podávací ústroj bylo jednodušší, a tak použil řešení, které se používá u kulometů, které nepoužívají okrajový náboj, klasicky s drážkou, třeba MG42 na náboj Mauser. A vyřešil to právě tak, že tohle je v podstatě jediný nábojový pás, u kterého se ten náboj vysouvá dopředu, stejně jako u těch nábojů, o kterých jsem už hovořil. A nabíjení toho pásu je bohužel trošku krkolomné. U těch klasických se ty náboje zasouvají do toho pásu. Zde je nutné ty náboje tam jako kdyby nacvakávat. Tady tímto způsobem. Je dobré si jako kdyby dno toho náboje opřít o konec toho článku, který tam tvoří jako kdyby doraz, a tímto způsobem jej zatlačit do toho článku pásu. A při tom nabíjení nám může nastat několik kolapsů. První je ten, že ten okraj dáme za konec toho článku, takto. Takže ten náboj nedolehne správně do toho pásu, a navíc není možné jej vysunout, protože právě tím okrajem je zachycen o konec toho článku nábojového pásu. Tím pádem absolutní kolaps. Ty náboje se bohužel i špatně ručně vytahují z těch článků. Takže u toho nabíjení toho pásu je velmi důležité po tom, co si to nabiju, si zkontrolovat, jestli mi opravdu sedí ty konce těch nábojů v těch nábojových článcích. Existuje i plnička těchto pásů k tomuto kulometu. Bohužel ta je skutečně příšerná, a z mé zkušenosti můžu říct, že za prvé je nutné mít původní truhlík nebo připravenou nějakou desku, protože ta plnička se pomocí takových úček upevňuje na hranu toho truhlíku a nemá klasicky jako mlejnek upnutí na stůl, který bych si mohl prostě někam upnout.
To je první kolaps a druhý kolaps je takový, že ta plnička není moc přesná a mně se třeba často stávalo, že to naopak láme ty články pásu, takže to vlastně ničí pásy. Jo. Není to moc rychlé to nabíjení, není ani moc pohodlné, takže v podstatě zůstává to ruční nabíjení, které je sice zdlouhavé, nicméně s trochou tréninku to není až takový problém. Při tom nabíjení je možné několik způsobů, a to buď to, pokud mám zavadič toho pásu, tak nemusím otvírat ani to víko, otevřu pouze krytky. O tom bychom se taky mohli zmínit. Ta zbraň je vybavena v podstatě třemi krytkami, a to ze dvou stran vývodek toho pásu. Tato není odpružená, jenom se manuálně zavírá. Ta na té druhé straně je odpružená, otvírá se automaticky poté, co se otevře to víko. A třetí prachová krytka je právě ta spodní a ta je ovládána paradoxně spouští. Tím, že stiskám spoušť, tak se otvírá tato schránka, kudy jsou vyhazovány vystřelené nábojnice. Můžeme si ukázat takový detail toho, jak ta zbraň vypadá ze spodu. Při té střelbě mačkám spoušť, otvírá se ta schránka a je vypouštěn ten závěr, který nabere náboj, vystřelí a tím pádem i vyhodí tu prázdnou nábojnici. A co se týče zavádění toho pásu, jak jsem říkal, je možno několik způsobů. První je, že pokud mám ten zavaděč, tak ten můžu jenom prostrčit druhým víkem a ten pás potáhnout, až mi zaskočí o náboj. Nyní zbraň natáhnu, nebo pokud už bude natažená v zadní poloze, tak můžu střílet hned. Pokud ne, tak teď ji natáhnu a můžu střílet. Druhá možnost je otevření té schránky a správné založení toho pásu. Při manipulaci s tím kulometem doporučuji mít závěr v přední poloze, bezpečně s prázdnou nábojovou komorou a ten pás si založit o článek dřív. Takto zavřu schránku, natáhnu ten závěr, pak si ještě dotáhnu ten pás a můžu střílet. Co se týče té schránky, ta schránka se zavěšuje do těchto míst a je aretována tím víkem, tak aby nemohla spadnout. Schránka se otvírá pomocí těch odpružených matníků na stranách. Má zde takovou rolničku pro snadnější vedení toho pásu. Nábojový pás se v podstatě cik-cak poskládá do té schránky, uzavře, nasadí na to podávací ústrojí. A pak se v podstatě jenom potáhne do správné polohy, zavře se víko, můžu střílet. Je zde ještě jedna taková malá vychytávka, kterou jsme si ukázali při té střelbě. A to je to, že pokud nechci, aby mi ten dlouhý pás, ty pásy jsou 50-článkové a dají se do nekonečna spojovat. Jednoduchým principem já to ukážu jako takhle dokola, kdy ty články potom takto sepnu a tím, že tam vložím náboj, tak se to zajistí a oni se nemůžou rozpadnout. A stejným principem se tam právě dává i ten zavaděč na začátek toho pásu. A pokud nechci, aby mi ten hodně dlouhý pás visel až k zemi, tak tu druhou stranu toho pásu, ten konec, si můžu právě tímto uchytem umístit tady na to podávací ústrojí, takto, takže mi tam visí a druhou stranu založím, takže ta část toho pásu, která visí dolů, je v podstatě poloviční. Ještě existuje verze perpetuum mobile a to, že vezmu ten pás kolem zbraně a spojím články tímto způsobem, nabiju ho dokola, založím do zbraně a pás mi visí dokola a pokud mi ho v průběhu bude někdo dobíjet, tak vlastně můžu nekonečně střílet. Se zbraně je prakticky možné vést nepřetržitou střelbu díky nekonečným nábojovým pásům teoreticky. A v podstatě jediné, co se potom v praxi řešilo, tak bylo přehřívání hlavně, kdy právě hlavně jsou výměnné, to znamená po vystřílení cca 300 ran, nepřetržité dávce nebo v krátkých dávkách,
vyměním hlaveň za druhou, a abych tu hlaveň nepřehříval a můžu střílet dál. Co se týče takového nějakého rezumé k té zbraní v té samonabíjecí verzi, se budeme bavit, tak rozhodně je to unikát a v podstatě několik roků zpátky bylo absolutně nemyslitelné vlastnit takovouhle zbraň na zbrojní průkaz, byť v samonabíjecí verzi, žádná taková na trhu nebyla. A v tomhle to skutečně unikátní a jedinečná příležitost mít takovouhle zbraň, ať už z nostalgických či sběratelských důvodů, nebo prostě na zábavné střílení. A v té zbraní můžu říct to, že se chová velmi klidně při střelbě a s troškou nadsázky je ten zpětný ráz podobný jako u malorážky. Ta zbraně je natolik těžká a tím, že střílí z toho zadního závěru, tak ten ráz se rozkládá na dlouhý časový úsek a prakticky to nekope, takže je to velmi pohodlný na tu střelbu. Bohužel takovýto praktický využití neexistuje sportovní disciplína, kde bych to v podstatě mohl využít. Co se týče nějaké přesné střelby, relativně přesné to samozřejmě je. Nejvíc tu přesnost degraduje ta spoušť, která je jako příšerná. Jo, je strašně dlouhá a tvrdá, má velký odpor. Bohužel s ní není možné nic moc udělat, jak ji jako kdyby zjemnit. A další nevýhodou je samozřejmě náročná obsluha. Jo, ta zbraň nemá klasický zásobník, má ty nábojové pásy, to, že střílí z zadního závěru. A pro začátečníky je to absolutně nevhodné. Jo, je potřeba si jako kdyby natrénovat to ovládání té zbraně a tu manipulaci, tak aby to bylo opravdu bezpečné. A cena zbraně na našem trhu je v současné době asi 9000 Kč, kdy zbraně dodávána v této konfiguraci s malou nábojovou schránkou a jedním pásem. Lze k ní dokoupit i právě tu těžkou hlaveň a zbraň na civilní trh vyrábí nebo předělává a vyrábí firma Zelený sport, která tyhle zbraně distribuuje. Zbraně jsou upravovány samozřejmě z původních kulometů, kdy v podstatě ty kusy jsou takřka nestřílené nebo skoro nové v velmi dobrém technickém stavu. Ještě bych vám chtěl ukázat jednu zajímavost a to je toto pouzdro, které je určené pro výsadkáře. Mnozí z vás je možná znají a mylně se domnívají, že to pouzdro je určené pro 8,50. Paradox bohužel je, že ta 8,50 se tam perfektně vleze. A to tak, že i samozřejmě sklopka, a to i se zásobníkem. Takto. Do tohohle pouzdra. Že toto pouzdro není pro 8,50, proto bylo trošičku jiné, je teda velmi podobné, ale právě pro tento kulomet. Ale se to zdá šílené, že ta zbraň působí velmi mohutným dojmem a těžkým, tak ji lze naskládat právě do tohohle pouzdra, které není určené. Provádí se to tak, že zbraň se rozebere na dvě základní části, a to je hlaveň a zbytek zbraně. A zde je ten paradox, že ta zbraň bez té hlavně má takřka podobnou siluetu s tou 8,50 v té sklopce, kdy místo hlavně je zde ten plynový píst a tam, kam zapadá ten zásobník v tom pouzdře, tak zde zapadá ta pistolová rukojeť. Takže ta zbraň se dá do toho pouzdra, v přední části je to pouzdro vybaveno a takovou výstuhou, do které se uloží právě ten plynový píst. Zbraň se vloží do toho pouzdra. Takto. Tady je právě ta část, kde byl ten zásobník, tady je ta pistolová rukojeť. Nyní se ta zbraň překlopí tím filcem a na bok se položí vedle té zbraně ta hlaveň. Tak aby se vzájemně nepoškrábali a nezničili. A nyní se v podstatě to pouzdro jenom omotáte tím popruhem. Stáhne se popruh.
celý kulomet máte v takto úhledném balíčku. Loučíme se s vámi. Pokud se vám dnešní díl věnovaný univerzálnímu kulometu UK59 líbil, můžete si za námi přijet ze zbraní zastřílet, případně si je zakoupit. Naschledanou.